Třebomy se starosta obce opravdu snaží plnit své volební sliby. Jedním z nich bylo vyčištění koryta místního potoka. Jak jsem vlastně nastoupil, tak jsem slíbil ve volebním programu, který jsem vydal, že prioritou bude čištění potoka koryta přes vesnici, aby nebyly zaplavené majetky, budovy obce. A já myslím, že jak jsem nastoupil, tak jsem se tomu hned věnoval, vlastně dopisem na obci, psal jsem, jezdil jsem, otevřeně mě vyhodili dveřma, přišel jsem malým oknem, ale jak se říká, dobrá věc se podařila. Výsledky tohoto činu se ukázaly při povodňových výstrahách, které jsou spojeny se začátkem června letošního roku. Potok je už sice o metr a půl klesnutý dolů, hladina klesla, ale si myslím, kdyby tohle nebylo uděláno, tak je potok vyletý, škoda na obecních majetkách, na majetku občanů hlavně. Tady je znatelně vidět, kde dneska ráno končila voda, je to takých možná 30 cm od tady od břehu. Obec Třebom se s nimi vypořádala na jedničku a nedošlo k žádným záplavám. Jsem velice jako starosta rád, že vlastně škody na majetku obecním občanů jsou nulové, protože to koryto je vyčištěné, tu kapacitu té vody pojmulo. Dneska sice pršelo dost dlouho, už to nevsakuje ani na polích, teče to všechno do potoka místního. Vodu nám to pojmulo, všechno to otíká plíč. Místní občané tak mohou poděkovat starostovi za důležitou prevenci, která jim ochránila jejich majetky. No ráno jsme měli obavy, protože nám to z nuly lezlo nahoru, razantním způsobem to stoupalo rychlosti nahoru, ale je vidět, že to vlezlo ta voda, to koryto se nerozlelo. Samozřejmě ještě jak se vyčistí na loukách, kde se co se plánuje kolem toho lítám. Čili čištěním toho potoka přes tu vesnici a tam dál to není, tam se to zužuje, vlastně dělá to menší špunt, ale ten projekt vlastně se teďka vytváří nový projekt, aby se to vyčistilo příštím roce, aby se podařilo vyčistit až ku polské hranici. Nebo co nejdál takzvaně, že aby to vlastně mělo plynulý otok a nebrzdilo to v té vesnici, ať to proletí a teče to pryč. Z Třebomy Markéta Aníková.